Richard a zlý vlčí kouzelník. Díl druhý. Křídla. Uplynulo deset let a z malých dvojčat Beátky a Dorotky vyrostly krásné mladé slečny. Opustili jsme je v době, když mladý princ Richard se zbrojnoši vyhnali zlého vlčího kouzelníka ze země Protože ubližoval lidem toho království a také loupil, přepadal a pálil vesnice a stavení. Smutné na tom bylo, že zjistili, že tyto neplechy a zlé činy dělal králův pr prvorozený syn, Richardův bratr Otakar, který se vydával za vlčího kouzelníka. Richard ale věřil, že někde v loubi srdce je jeho bratr pořád dobrým člověkem. Mezitím se ale věnoval královským rodičům a sestřičkám. Taky pomáhal rozvíjet celé království, navazoval obchodní vztahy se sousedními zeměmi a všem lidem v království se velice dařilo. Daně byly nízké a všeho bylo dostatek. Také se pečlivě staral o lesy a louky. Nechal opravit hráze u a postavili hodně nových kamenných cest po celém království. Všem lidem za poctivou práci spravedlivě zaplatil a občas si mohli chytit i nějakého zajíce či ulovit koroptev na sváteční oběd. V zemi byl klid a mír. Mezitím jeho sestřičky začaly chodit do školy, začalo jim soukromé vyučování v prostorách hradu. Byly to pilné žačky ale nejvíce je bavilo umění, tanec a samozřejmě hodiny kouzel. Aritmetika je moc nebavila a geometrie snad jen, když mohli pomoci kouzel vytvářet barevné obláčky ve tvaru krychle, koule a nebo jehlanu. Pak do nich poslali ohnilé blesky a bylo po geometrii. Nebo je bavilo vytvořit kusy ledy ve vzduchu, že vypadaly jako velké sněhové vločky. Ty poletovali nad hlavami ostatních žáků a pak do nich poslali ohnivé plameny. Takže se rozpustili nad hlavami spolužáků a všichni byli hned mokří od hlavy až po paty. Taky mezi sebou pořád soutěžili, která vymyslí větší lotrovinu. Jednou nechala Bátka poletovat pod dřevěným stropem v učebně blesky a plameny. Bílé, jiskřivé blesky pronásledované červenými, nebo modrými a mezi tím poletovaly žluté a zelené ohnivé plameny. No prostě krása. Ale najednou z toho jiskření začal hořet dřevěný strop a všude byl kouř a smrad. Naštěstí uměla dorodka vytvořit vodní mlhu a tak ji poslal na ten hořící strop. Jenže jak voda stékala dolů po vzácných fréskách na stěnách, tak je úplně zničila. A tou se král Jiří rozlobil a obyma taková kouzla na hradě zakázal. Navíc museli za trest všechno uklidit, vytřít podlahy dočista, stěny omít a znova vymalovat. Pak jim král poručil na prázdné stěny namalovat nějaké obrázky. A to se dvojčata ale zase vyřádila. Jak skončila, tak byla třída samý květ. No a protože se sestry nudili, tak se rozhodli, že budou kouzlit venku v přírodě. V oboře byl veliký rybník, kde hajny kejchal, choval kapry, štíky a sumce. Do toho rybníka přitekala voda potokem, ve kterém žili raci a žáby. Nedaleko v lesích u skal byl poměrně vysoký vodopád. A přesně tady se dvojčata Beátka s Dorotkou učili vylepšovat a zkoušet svoje nová kouzla. Používali vodu z potoka pro své různé pokusy. Tvořili z nich například živé zvířat. Ve škole při studiu si často četli v krásných knihách, kde byly obrázky různých cizokrajných zvířat. Například sloní, žirafy, nosorožci a také krokodýly tak se je snažili vykouzlit z vody nebo z vodní mlhy. Potom se často odpoledne a v podvečer stávalo, že poletovali před vodopádem divné, veliké, vodní a nebo ohnivé zvířata. Jednou bátku napadlo přehradit vodopád ledovou stěnou, vysokou 3 metry z jedné strany břehu na druhý. Pak se dívali, jak se za ledovou stěnou tvoří nové jezero plné vody. Pak ale uslyšeli, Troubení z hradu a spěchali domů a na ledovou přehradu zapomněli. Jenže když voda vystoupila do výšky dvou metrů, tak se protrhla ledová stěna a voda z jezírka se valila volně korytem potoka dolů lesem. Bátka z Dorodko byly už kousek od rybníka, když se přivalila ta veliká voda. A na poslední chvíli stačili vylézt do horních větví vysokých stromů. Až voda přešla, tak si uvědomili, že neby těch stromů, tak by se utopili. Přitom si všimli svých zvířecích kamarádů, jak jednoduše se zachránili. A tak se rozhodli, že chtějí taky umět létat. Sedm let před povodní přišel do hradu opět starý kouzelník a na nádvoři hradu jim přičaroval jejich zvířecí kamarády a ochránce. Beatka si vybrala poštolku a do hrodka hrdličku. Po události s velikou vodou se obě rozhodli, že se také musí naučit létat a vydali se za starým kouzelníkem do hlubokého lesa. Ten už je očekával a zavedl je do zámecké věže, kde měl spoustu kouzelnických relikví a starodávných knížek. A potom šel vařit kouzelný lektvar pro přičarování křídel. No a Dorotka s bátkou začali šmejdit po věži. Bylo to přeci jenom zvědavé děvčata. Bratka našla v jednom rohu veliké zrcadlo přikryté starou, zaprašenou plachtou. Když plachtu sundala, všimla si, že zrcadlo mělo takový divný rám, kterému vysely po boku dvě dlouhé ruce. Bylo jí to divné, ale nevěnovala tomu pozornost. Pak se podívala do zrcadla a když uviděla, že má přes vlasy a uši pavučinu, tak se začala sobě smát. A tu najednou se začalo zrcadlo smát taky. A taky se začalo všelijak divně ohýbat a natřásat. Tím se ale začal měnit ohýbat a natřásat je obraz Beátky v zrcadle. Jednou byla tlustá jako bečka od piva, po druhé měla hlavu jako meloun a skoro žádný krek, pak zase zadek jako stodolu a oči jako dvě dýně. To už Beátka nevydržela a začala se řechtat jako pomínutá. Uslyšela to Dorotka a přiběhla za ní a řektali se obě dvě. Až spadli na zadek. Pak ale Dorotku napadlo se postavit před zrcadlo a vyplazla na něj jazyk. A řekla přitom "De" A tu najednou bác! A levá ruka zrcadla jí dala hlavek a pravá ruka jí dala na zadek. Zůstala celá skoprněla a pochopila, že se nemá zrcadlu posmívat. Tak se hned omluvila, zrcadlo ji na podalo ruku. Tak obě raději zrcadlo zase přikryli starou plachtou a šli šmejdit dál po věži. Potom našla Bátka velikou knížku se zlatým kováním a když ji otevřela, tak tam uviděla jenom prázdné čisté stránky. Jen v pravém horním rohu byl obrázek s číslem pět v kruhu. Zkusila se dotknout prstem obrázku, a v tom se na té samé stránce objevily živé obrázky, kde byla ona sama, když jí bylo pět let. A tak otočila na stránky, kde jí mělo být deset let, a tam uviděla, jak způsobila tu velikou vodu. Zavolala do rodku a spolu se chtěli podívat na dnešní den, ale uviděli jen, jak přicházejí za kouzelníkem. Pak přišel kouzelník a vzal je do tajné místnosti ve věži, kde směl stoupit jen on, a to přes kamenou zeď pomocí kouzla. Kameny se rozestoupily a oni mohli dírou vstoupit dovnitř a zeď se hned za nimi zase zavřela. V této malé místnosti jim dal vypít kouzelný lektvar a řekl nějaké zaklínadlo. Pak se jim objevila na zádech krásná prusvitná křídla. Řekl jim, jak se křídla vyvolávají a schovávají, a zároveň je poprosil, ať toto nové kouzlo nezneužívají. Pak jim ukázal police na zdi, kde byla spousta malých hlaviček, a řekl, ať se rozhlednou kolem a ať si každá vybere jednu z nich. Všechny byly krásně zdobené, ale každá měla jinou zázračnou schopnost. Když si Bátka lahvičku vybrala, tak kouzelník vysvětlil, že je v ní živá voda. A když se s ní vypije jen jedna kapka, tak zahojí i velikou ránu. Ale když se vypije celá, tak vrátí mrtvému život. Potom si vybrala Dorotka a k její kouzelné lahvičce řekl, že umí zrušit i to nejhorší kouzlo. Vojčata poděkovala za dary, kouzelník je doprovodil před zámek. A obě se rozjeli směrem k domů. Po návratu do hradu potom každý den u vodopádu trénovali létání s novými křídly, protože i to se museli naučit. A když už jim to perfektně šlo, tak si šli zalétat spolu se svými zvířecími kamarády Hrdličkou a Poštolkou. Prince Richard byl rád, že jeho sestřičky umí taková kouzla a taky, že umí létat. Když princezny dosáhly 13. roku, poslal je král do vedlejší země na další studium. Tam byli pět let a učili, učili se všeobecným vědám a společenskému chování. Tam byli pět let a učili se všeobecným vědám a společenskému chování. Vrátili se jako dospělé slečny, připravené na vdavky. Král nechal vyhlásit po všech vedlejších královstvích že má doma dvě krásné a moudré princezny a na první květnovou neděli uspořádal veliký ples a hostinu pro hosty. Sjela se spousta hostů i ze vzdálených krajů. Přijeli švarní a údatní princové i se svými rodiči. Princové se pak představili princeznám Dorotce a Báce a předali jim různé krásné dary. Pak začala hrát královská hudba a všichni začali tancovat princ Richard dohlížel na bezpečí svých krásných sestřiček a určoval pořadí taneční. Mezitím král Jiří uspořádal pro ostatní krále Honna divočáka a vydali se do královské obory. Zajali poměrně hluboko do lesa k vodopádu úskal i s honícími psy, když tu se všem splašili koně a všichni psi utekli. Většina králu stihla pochytat splašené koně, a odjed na kraj lesa zpět ke hradu. Nad lesem se vytvořila mlha a král Jiří, který spadl z koně do šípkového keře, začal mít podezření, že se děje něco špatného a zlého. Celý les kolem vodopádu najednou uschnul a ze stromu začal padat listí, přestože byl teprve začátek léta. Tráva všude kolem zčernala a rozpadla se na prach. Souští kolem na krále svítili jen oči nějakých zvířat, která ho začala obklíčovat. Byli blíž a blíž, když král Jiří poznal, že jsou to vlci. Rudě jim zářily oči, hrozivě a vyli. Bylo jich na krále moc, ale v tom se objevil jeho lví ochránce. Král vytáhl meč a spolu s lvem začali bojovat s těmi začarovanými vlky. Do hradu se vrátili psy a vystrašení hoste zlovu a ostatním vzdělili, co se stalo. Na hradě nastal zmatek a křik. Princ Richard vzal několik zbrojnošů, nasedli na koně a vydali se tryskem králi na pomoc. Dojeli sice poměrně brzo, ale vlci, kteří byli v přesile, přemohli lva a těžce pokousali krále Jiřího. Richard rozehnal se zbrojnoši všechny vlky a několik jich zabili. Potom naložili krále na koně a rychle ho dovezli do hradu. Přijel také kouzelník a a začali krále léčit. Jenže ten měl tak hluboká zranění od vlčích tesáků a drápů, že se jim nepodařilo krále zachránit. Ten na druhý den na následky zranění zemřel. Král ještě stačil říci svému synovi Richardovi, že ho ustanovuje novým králem a ať se stará dobře o celou zem. A tak místo veselky a svatby zavládl v království smutek. Hosté se rozjeli zpátky do svých zemí, protože princezny neměly na vdavky ani pomyšlení. Princ Richard pochopil, že za tím útokem je vlčí kouzelník, jeho starší bratr Otakar. Na hradní věže dali pověsi dlouhé černé prapory na znamení smutku. Potom svolal velikou rodinou poradu, kde se dostavili všichni členové rodiny, včetně bratranců, sestřenic, strýců a tetiček, a spolu se domluvili, že příští rok vědou do vedlejšího království pomstit krále Jiřího a zastavit to zlo. Potom se začal život na hradě vracet do normálních kolejí. Lidé v Podhradí dál pomáhali a pracovali pro královskou rodinu. Nový král Richard se dobře staral a také dobře platil. Podhradí nechal postavit novou školu, protože chtěl, aby všechny děti uměly číst a psát. Po čase zase začaly slavnosti a normální všední starosti. Na podzim se vyhoraly brambory, sklidilo žito a ječmen, ze sadu do sklepu nanosili jablka a hrušky, z jáhod a švestek nadělali marmelády a připravovali se na zimu. Lidem se rodili veselé a hravé děti a bylo všude zase živo. Jen královská rodina občas zála na hrob krále Jiřího a vzpomínali na to, jaký to byl veselý a dobrý otec a panovník. A čas plynul, až přišlo jaro, sníh roztál, a rozkvětli jabloně a třešně. Král Richard svolal zbrojnoše do zbraně, pořádně je vyzbrojil a vysvětlil jim, že půjdou bojovat se nepřítelem. A když bláto na cestách vyschne, vydají se na cestu. No ale to bude až příštím a posledním díle. Ahoj děti.